Takže čus lidi, já vás vítám na kanále Skim a dneska tady pro vás mám další díl ze série Heroes and Generals a tentokrát možná si můžete všimnout dvou věcí, které se změnily od minulého dílu. Dávám tak asi 3 vteřiny. Koukněte se hlavně na vybavení. 1, 2, 3. Konec. Takže mám tady nový skin na MPčko. Takový hezký bílej. A místo dalekohledu mám tentokrát granáty. To je jako minule, zrovna jsem musel taky přebíjet. Tentokrát budeme pravděpodobně hrát tady jenom tady Hamleta. Protože tady se mapa se mi hrozně líbí, přijde mi hrozně super. Jo, on mě nadběh, jo. Dobře, no. Au, jo, on byl tamhle, fokinku, jo. A ah, hezky. Za prý MPčko, za který jsem se ho nevšiml ani. Mně než došlo, že tam stojí. Než jsem si ho všiml, jo, tak já jsem hodím tu spawnovačku. Tak to si dělá. Dobrý je down. To jako fakt, to jak ale udělal. Tak tady jich ale bylo hodně jako. Aha, on přišel takhle další ke mně. To je ale sviňák. Ty vado, to bych chtěl granát tohle. Hezky, aspoň to tam bylo k ničemu. Teda ne k ničemu, k něčemu. Hezky. Ah.
Doufejme, že mě tady nechají se vyhýlovat. Okay. Hezky, tak tomu jsem se k němu nestih dostat. A když se podíváme do statistik, tak je to 50-50, 7 smrtí a 7 killů. Sakra, já jsem ho měl zabít rovnou, já jsem si z něho chtěl udělat zase sandu. Že jsem se na to nevykašlal. Pane bože. Já na ten barak kašlu, jo? Kašlu na něj. Tak já to parknu někam takhle sem k tý zdi až. Protože upřímně řečeno, já si myslím, že tady by mě čekat nemuseli. Tak, a už to tady úspěšně držíme. Tak já sem jenom přijdu. Hezký, no jasně. Hezký to bylo. Takže jo, takže já doufám, že se vám tady z toho video líbilo. Jestli ano, můžete dát like pod případně odběr. A jo, samozřejmě nezapomeňte sdílet, protože to už jsem říkal v minulém díle, že co mě víc podpoří, než když mě bude sledovat ještě víc lidí. A už to budu prodlužovat a prostě řeknu jenom čau. To si dělají srandu, ne? Ještě to vyhraju, už jsme to skoro měli v kapse. Konec.